Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Naším hostem je tento týden Andor Šándor, vynikající bubeník. Ale, ty jsi to přehnal, ale děkuji. Hezky se to poslouchá. Já, když jsem si v hlavě sumíroval, o čem si dneska budeme povídat, tak jsem se tak zasnil, to by bylo krásný, kdybychom si mohli povídat o muzice. Jo, já bych si vůbec neměl problém, mě to baví, protože je to něco, čím žiju mimo. A kdy jste začal s tím s bubnováním? Asi 52 nebo 53. To docela pozdě, je to dobrý, je to tam. Davida Vostrého, což je multiinstrumentalista, vynikající kluk, a ten mi říká, vám kdyby bylo 8, vy byste to někam dosáhl. Jo, Já mu říkám, Davide, víš, kolik mě je. Já jsem si splnil svůj klukovský sen. Jste měl ty plástve, takový ty elektrický, ale někde jsem zaznamenal, že jste si koupil pořádnou soupravu. Já mám Rolandy teďka dobrý, ty mám doma, protože přece jenom v tom bytě to na ty akustiáky není, ale pak mám normálně Sonory krásný, jsem koupil od Franty Henniga, pěkný a moc pěkný, takže tak já to střídám. V té jedné kapele hraju na elektronický, protože se to tam hodí, a v té druhé hraju na akustiáky. To, že mě někdo kritizuje, co to hraješ, takový pasáky, to mě úplně jedno. Bylo by to krásné, kdybychom si mohli povídat o muzice, ale pojďme k té politice a k válce. Když jste tady byl přesně před rokem, tak jsme to naše povídání končili a vy jste říkal, jestli věříme tomu, že Ukrajina může uspět, tak jí pomožme a dejme jí, co potřebuje, ale dejme jí to rychle. Jestli tomu nevěříme, tak by se měly vést mírové rozhovory. Co se od té doby za ten rok změnilo? No, změnilo se to, že v zásadě té Ukrajině vždycky expo něco dáme. Expo tedy pozdě? Ano, pozdě. Překračujeme ty takzvané červené linie. Když jsme tu byli před tím rokem, koho by nás napadlo, že se to bude mluvit o F-16. Dneska máme přislíbených 61 F-16 z Dánska a z Holandska. A v zásadě se nezměnilo, kromě toho, že umřelo hodně chlapů, bylo zničeno poměrně dost infrastruktury, a už nejenom na území jenom Ukrajiny. To není, že bych litoval ruské území, ale prostě bylo zničeno. Došlo k dalšímu prohloubení celkové bezpečnostní krize. Vůbec se nepostoupilo reálně a racionálně v nějakých jednáních o tom, co s tím konfliktem vlastně udělat, a přiblížili jsme se k velké válce. No, já to bohužel jinak nemůžu říct, prostě si to myslím. Chtěl bych se samozřejmě strašně plést, ale toto angažmá, které takto stále se prohlubuje a nepřináší to kýžené, to nás tam posouvá. Vy jste tady už před rokem říkal, že ono pozvání Ukrajiny do NATO, tuším z roku 2008, že to byl zásadní omyl, ale když to budeme tedy hodnotit těmito slovy, tak v tom omylu tedy Západ setrvává, a jestliže někteří hovoří o tom, že za ztrátu území by teda se Ukrajina mohla stát členem na to, tak toto ten problém neřeší. Tři věci. Začal bych tím, že se dneska vyčítá Rusku, že porušilo Budapešské memorandum. Ano, ale potřeba říct, že prvního opustila Ukrajina tím, že se vzdala neutrality a zakotvila si členství v alianci ve své ústavě. Druhá věc je, my Ukrajině lžeme, když jí říkáme, že to je hotový, že ve Vilniusu to všichni s tím souhlasí. Já nevím, jakou hru hraje Jens Stoltenberg, ale on vlastně přesvědčoval měsíc před Vilniusem, že všichni souhlasí, což o čem jsem hluboce pochyboval, také se ukázalo, že ten Turecko souhlasilo, Maďarsko ale souhlasilo. Podle mě ani Američané nesouhlasí. Takže to je jakoby další problém, že my v nich vzbuzujeme naděje. To je to hrozný. Ano, my v nich vzbuzujeme naděje. A oni za to vzbuzování naději, oni umírají.
To mi opravdu jako přijde hrozně pokrytecké. A třetí věc, osobně jsem přesvědčen, že to, co udělal ten šéf toho sekretu Stoltenberga, že to bylo záměrně vypuštěný balonek, který měl sondovat reakci. Myslím si, že hoši mohli vědět, že to je naprosto nepřijatelný pro Ukrajinu. Zároveň je to důkazem toho, že existuje, a já nevím, jak silný, ale existuje silný názorový proud, že Ukrajina prostě tuhle válku vyhrát nemůže a že teda je potřeba řešit něco jiného. A za čtvrté bych ještě dodal, samozřejmě osud politický, a nejenom politický, Volodymyra Zelenského je přímo spojen s výsledkem konfliktu, už jenom proto, že on se v té retorice celou dobu, kterou vede, tak k tomu upnul. K tomu se ještě dostaneme. Já jsem tenhle ten výrok zaznamenal, ale zrovna krátce předtím jsem četl, že vlastně Stoltenberg není ten, který o čemkoliv na to rozhoduje. A tohle to vypustil ještě tedy nějaký šéf jeho kanceláře, takže to je ještě nižší úroveň. Tak Stoltenberg je politická figura, on nehlasuje, ani tak jako nehlasuje předseda vojenského výboru. Petr Pavel byl předsedou vojenského výboru, on řídí zasedání toho výboru, ale nehlasuje, hlasují členské státy. Stoltenberg je možná takováto figura, ale zas tak bezvýznamný zase není. Hovoří s velvyslanci, je na zasedání Severoatlantické rady, takže to nebude člověk, který by mluvil na základě neznalosti situace. To, že mluví od věci, byť zná situaci, je věc asi politická, nevím, komu tím slouží. Ale tohleto si myslím, že v té alianci zaznívá, konec konců i naše nepříliš objektivní média už občas pustí zprávy z Bundeswehru, z Pentagonu, kde prostě ti lidé, kteří tomu skutečně rozumí a mají ty informace, pochybují o tom, že ten konflikt může skončit pro Ukrajinu dobře a v zásadě pochybují o tom hlavním, co si Volodymyr Zelenský, a já se mu nedivím z hlediska jeho jako prezidenta, ale si vydal jako jasnou podmínku. Budeme jednat s Ruskem, až se stáhne na hranice před rokem 2014. To si myslím, že je hodně nereálné, aby to takhle ti Rusové jednoznačně udělali. My tady se pořád bavíme o tom, kdo vyhrává a kdo prohrává. Problém je, u Ukrajiny víme dobře, co je cílem toho konfliktu. Vyhnat Rusa, tomu rozumím. U Rusů úplně přesně nevíme, co je cílem. Jo? Chvíli se zdálo a mluvilo o tom, že chtějí obsadit Kyjev, podle mě chtěli jenom po vzoru z roku 68 sebrat představitele Kyjevu, odvést je a domluvit jim tak, jak domluvili Dubčekovi a dalším, že jo, to jsme vlastně viděli krásně v tom včerejším dokumentu, a že chce obsadit celou Ukrajinu Rus. Ukazuje se, že tím, že i dneska neútočí Rus nijak dramaticky, tak když se podíváme, tak drží 18% území Ukrajiny, a to z pohledu dívání se na ten konflikt vypadá, že možná to není to, co chtěli, ale je to mnohem víc, než měli před 24. únorem loňského roku, takže bohužel to vítězství spíš je na straně toho Rusa. Že to je za obrovských obětí? Před časem tady v tom křesle seděl sociolog Petr Hampl a ten říkal zajímavou věc, která mě pobavila, když jsme se bavili o té ofenzivě. Tak on říkal, že v historii různých válek, když se chystala nějaká ofenziva, takže se to vždycky ty země snažily do poslední chvíle utajit, aby tam byl nějaký moment překvapení. A že ta ukrajinská ofenziva je první ofenziva, na kterou se dělají halasně upoutávky, a vlastně on z toho vyvozoval, jako, že ten Západ jako degeneruje, když se k tomu staví takhle, a že jde vlastně o ten mediální efekt, že vlastně nejde o to, jak to na tom bojišti bude probíhat nebo jak to dopadne. No to je přesně to, co my děláme. My vzbuzujeme v těch Ukrajincích touhu dělat něco, na co bohužel jim nedáme dostatek zbraní.
nejen, že politici se snažili vždycky utajit nějakou ofenzu, ale samozřejmě i vojenské velení a všechny ty přípravy přece byly vždycky dělány tak, aby se maximálně to před tím protivníkem utajilo. Já bych to ale otočil. Toto ty Američani v těch prostředcích satelitního průzkumu neviděli, že ten Rus 9 měsíců buduje obranná postavení na několika pásmech, zaminovává. Toto těm Ukrajincům neřekli. Pokud jim to řekli, jak mohli jít do takového kafemlejnku, takového mlejnku na maso, když prostě jdete do těch minových polí, nemáte odminovací zařízení, nemáte dělostřeleckou převahu, nemáte leteckou převahu. I ten začátek té takzvané ofenzivy, kterou řada analytiků, a já se to pořád snažil se neříct, ale teď to už řeknu, kteří se vyjadřují k vojenským věcem a zároveň jsou pyšní na svoji modrou knížku, prostě považovali, že to je průzkum bojem a podobně. Jako průzkum bojem se dělá před, před tou ofenzivou, kde si vy, ale neděláte ji v rámci té ofenzivy. To jsou prostě takové věci, které jsou ti odborníci, kteří se k tomu vyjadřují, pomatení. Je otázka, zda skutečně se podaří ta ofenziva aspoň trochu posunout ta území, můžeme to Ukrajincům samozřejmě přát, je jenom otázka, zda k tomu mají dostatek zbraní. Já jsem přesvědčen, že ta ofenziva byla motivovaná tím Vilniusem. Byla motivovaná, Ukrajinci chtěli předvíst, že jsou schopni, že zopakují Cherson a Charkov. Byť na to není čas, já si myslím, že to zase tak brilantní ofenziva nebyla. Tam vlastně z Chersonu ten Surovikin, ten armádní sbor stáhnul za Dněpr, protože věděl, že nemá mosty a nebyl by to jak zásobovat. Takže by to bylo obtížně zásobovatelné. Přesně tak. Ale dobře, oni chtěli, ale chtít je jenom málo. Já osobně bych do takovéto ofenzivy nikdy nešel, protože jako předem bude velmi těžká, bude velmi komplikovaná a přinese spoustu mrtvých. Pojďme k tomu politickému nebo ekonomickému obrazu nebo dopadu té války. Sankce. Už tady byl, já nevím, 11. 12. balíček sankcí. A na to Rusko to nějak nedopadá. Naopak jako čtu čísla, že vlastně šli nahoru, že přešli na válečnou ekonomiku. Naopak EU nebo země EU jdou hospodářsky spíš dolů. Roste nám tady BRICS, tedy Brazílie, Rusko, Indie, Čína, Jižní Afrika a dalších 40 zemí, Egypt, Argentina a další. Saudská Arábie. Touží potom. Dalším dopadem může být dedolarizace. To všechno s tou ukrajinskou válkou, nebo respektive s tou proxy válkou mezi Spojenými státy americkými, protože kdybych Amerika a Evropská unie tu Ukrajinu nepodporoval, no tak je dávno konec přece. Jo? No, bohužel, ale ty dopady, nejenom, že tedy to může přerůst ten velký konflikt, ale má to obrovské ekonomické dopady. Já vím, že vy jste spíš voják. Jako... Ale já jsem v jednom rozhovoru loni, nevím už pro koho, říkal, že tenhle konflikt kromě jiného povede k zásadní změně paradigma vůbec těch vztahů v tom světě. To se bohužel potvrdilo. Ukazuje se, že pokrytectví, které jsme předváděli na Blízkém východě, se nám dneska vrací v postoji Blízkého východu, ale nejenom Blízkého východu. A nejenom na Blízkém východě, ale i v Jugoslávii, nebo respektive v Kosovu. Přesně tak. Proč by dneska měl někdo v Saudské Arábii plakat nad tím, že jsou mrtví na Ukrajině, když nikomu nevadili 100 000 mrtvých v Iráku, a v Jemenu. A v Jemenu, když tam na čem teda jako měla prst Saudská Arábie. No že? Právě. Ale i tak. Ale myslím si, že jako to Rusko nějaký dopady určitě má. Říkám, vy jste to řekl, nejsem ekonom. Ale co se mu podařilo, a to jste řekl, v mnohem přišlo na válečnou výrobu, má obrovský potenciál, má komu prodávat ropu a zemní plyn, byť za snížené ceny, ale pořád za to může nakupovat. V každém konfliktu, kde je poptávka, tak se vždycky najde někdo, kdo vám to nabídne, sice na tom vydělá, ale takže se nezdá,
že by ten problém pro toho Rusa byl tak zásadní. A to, že si tu zase říkáme, některými odborníky už vytahují staré tanky, tak jsou na huntě. Prosím, ty staré tanky, které vyndají, tak dají do palebných postavení, do těch obranných linií a z nich střílí jako z děl. Na to to bohatě stačí. Jo. My bychom si v tom konfliktu měli říkat pravdu. Pravdu. Byť by byla nepříjemná, protože když si nebudeme říkat pravdu, tak uvěříme něčemu, co není pravda a nakonec budeme dělat špatná opatření. To přece, když si řekneme pravdu, neznamená, že jsme proruský. Já je nemám rád a to, že začali agresi 24. února, je prostě fakt. Jestli si mysleli nějaké věci, že by je snad na to mohlo napadnout z území Ukrajiny, a není důležité, co si myslíme my, ale co si myslíme oni. Ale jak to viděli oni. A přesně, no. ale já si myslím, že by to tak bývalo nebylo. Ale v každém případě to není o tom, jestli jsme takový nebo onaký. My prostě musíme hodnotit ten konflikt tak, jak je, protože potom, když přijmeme závěr, který nám Volodymyr Zelenský říká, že Ukrajina bojuje i za nás, že Rusko, když vyhraje, tak půjde dál, no tak logicky ta opatření, která děláme, jsou úplně jiná, než kdybychom si spíše mysleli, že Ukrajina bojuje za svoji národní celistvo, za svoje hranice, za svůj národ, za svoji infrastrukturu, průmysl a podobně, protože jestliže Rus není schopen dobít Charkov, většinově ruské místo, bude 30 v Praze, ve Varšavě nebo v Berlíně. 30 kilometrů od ruských hranic, tak jako bychom si měli jako říkat pravdu. To neznamená, že za 10, za 15 let se ta situace nemůže měnit i v tomhletom duchu, ale neměli bychom žít v nějakých jednoduchých ideologických floskulích, které samozřejmě jsou většinově velmi pochopitelné, dobře se dají pochopit, ale nemusí správně popisovat stav. Prognóza. Může fungovat čínský mírový plán? Dohodli něco na té konferenci v Džidě? Podle mě v Džidě nedohodli nic. Tam se jenom prokázalo, že většina těch států to chce mít dobrý s Rusem, že to prostě nepůjdou proti svým obchodním a ekonomickým zájmům. I ten fakt, že jak jste to říkal, Saudská Arábie, Emiráty a kde kdo chce vstoupit do BRICSu, tak jasně ukazuje, kam se ty státy orientují, že to těžiště celkové té strategické nerovnováhy, nebo já nevím, jak bych to nazval, se opravdu posouvá. Že chtějí spíš multilaterální svět, než hegemonii jedné mocnosti. Přesně tak. Saudská Arábie přišla s nápadem, který je asi v tuto chvíli rozumný všem těm, co jsou pro mír a je jim spíláno chci mírům. Se to samozřejmě nelíbí, ale co je špatného na tom, abychom zastavili boje a začali jednat, hledat řešení. Protože všichni ti, co odmítají mírové návrhy ze svých pohodlných kanceláří či gaučů či lehátek u moře, by měli být konfrontováni jednou otázkou. Co se za ten rok, když jste kritizovali ty chcimíry, co se vlastně stalo? No stalo se to, že umřelo mnohem víc lidí, došlo k řadě nenapravitelných věcí a ten stav ve prospěch té Ukrajiny se prostě nijak dramaticky nezměnil. Takže je tohleto lpění na tom, že se nemá cenu bavit o míru, je to správný postoj? Hypotetická otázka. Může ukrajinskou válku nebo její ukončení mohou vyřešit americké prezidentské volby, že by vyhrál někdo jiný? Jenom připomenu, že nejenom tedy Donald Trump, že to vidí trochu jinak, ale třeba to vidí i demokratický kandidát Robert Kennedy junior jinak. Nevím, jaké má šance nebo nemá, ale že i v té Americe tedy zaznívají hlasy, které by to spíš teda ukončily. Samozřejmě, já bych začal asi tak. Pro mě je obrovské zklamání, že takhle velká země, ve které jsem měl i příležitost studovat a kterou mám rád, není schopna vygenerovat jiné kandidáty, než je Joe Biden a Donald Trump.
To je pro mě jako zděšení. To máme, máme to trochu podobné, no mají to tam trochu podobné jako u nás. No, tak a samozřejmě Joe Biden bude muset zohlednit to, že v té prezidentské kampani bude pro toho Američana průměrného důležitější, kolik stojí galon benzínu, než, já to samozřejmě hodně jako vulgarizuju, ale než fakt, že republikáni čím dál tím víc říkají, že konflikt na Ukrajině není bezpečnostní problém Spojených států. Joe Biden bude muset zvážit, zda vsadit na jednu kartu té pomoci Ukrajiny je dobře, zároveň si nemůže dovolit opakovat afgánské fiasko, takže po mém soudu je tak trochu v nekomfortní situaci, nevím, jestli on sám je schopen si vybrat, ale jestli mu vybere Nulandová nebo Sullivan s Blinkenem, to uvidíme. Každopádně jakoby si myslím, že největší význam pro ty mírové jednání bude mít samozřejmě postoj Spojených států. To určitě, přestože Rusové se mohou tvářit, jak se chtějí tvářit, tak pro ně pořád partner číslo jedna, se kterým budou z vlastní jakobyho toho vnitřního pocitu, že jsou důležití jedna, tak jsou Spojené státy. Pojďme ještě rychle k nám tady. Myslím si, že česká veřejnost naprosto většinově vlastně přijímala to, že pomáháme ukrajinským uprchlíkům. Na druhou stranu, když tady čím dál víc vidíme ty nejrůznější ukrajinská SUVčka, kde mladí borci na mistrovaní brázdí naše silnice, tak možná budeme na štíru s tou europeizací Ukrajiny a naopak spíš to může mít za následek ukrajinizaci České republiky. Já to vidím ze tří pohledů. Pro mě jako vojáka je nepochopitelné, že chlapi nejsou ochotní bránit svoji zem. Argument za Zelenského já nepadnu je lichý. Zelenský není Ukrajina. Ukrajina je moje rodina, můj majetek, můj příbuzní, to je moje tak jako v Česku. To je jedna věc. Druhá věc, pro mě nepřijatelný, aby v době, kdy je země takto ohrožená, tam vládla korupce takového rozsahu. To je přece není možné, tak my tam dáváme pomoc. Ono se tam nic nezměnilo od minulých dob. No, já tomu rozumím, ale je to hrozný. Ale celkově, když se nad tím zamyslíte, umíte si představit, kdyby za 20 let existence České republiky, nebo 30, odešlo z této země 3 miliony lidí někde, tak byste se ptal, co je zvláštního na té zemi, že ji opouští tolik lidí. To jsme viděli celou dobu na Ukrajině. A teď se k tomu přidalo, jako já chápu, že odejdou ženy s dětma, tak to je jako logický, jako to je jasný. Nechcete se nechat zabít, byť jen ulomky raket. Ale někteří tam jezdí na dovolenou. No. Říká se to. Já jako pro ten důkaz, jako pro toho důkaz nemám. Samozřejmě to nepůsobí úplně dobře. Jestli je to masová věc, to já neumím říct, nechtěl bych jakoby na takovýhle narrativ chce naskočit. V každém případě je to, já jsem se bavil s jedním Ukrajincem, on mě zastavil starší pán, a já mu říkám, nevadí vám tady tyhle ty kluci? On byl velmi vulgární, když se o nich vyjádřil, takže já myslím, že i tihle chlapi, kteří tady třeba jim 60, pracují tady roky, tak i oni sami jsou z toho jakoby znepokojeni, že ti mladí kluci jsou tady, prohání se tady v těch autech a v zásadě rezignovali na to, aby bránili svoji zemi, a to bude asi v jiných zemích, prodávají se modré knížky. Poslední otázka, budoucnost Volodymyra Zelenského. Není on vlastně dneska větším nebezpečím pro Ameriku a jako budoucnost světa, nežli tedy ten Rus? To já úplně takhle bych to asi neřekl. Problém je, že my nevíme, jak, a měli jsme tu vyjádření Budanova, měli jsme tu vyjádření Danilova, Budanov šéf rozvědky, Danilovy operace, která ukazují, že Ukrajina v jisté fázi se může chovat tak, že nebude poslouchat rady, doporučení, že prostě bude ten konflikt se snažit stůj co stůj rozhodnout nějakým způsobem. Zda to bude možné, to se uvidí, ale myslím si, že teďka
obě strany nejsou ve fázi nějaké předvídatelnosti. My jsme měli sliby, nepoužijeme západní zbraně na území Ruska, teď Kuleva nebo kdo slíbil, že se nepoužijí ani ty F-16 na území Ruska, ale já jsem v tom trochu skeptický. V situaci, kdy řídíte zem, řídíte armádu, která má šanci těmi západními zbraněmi změnit poměr sil, a teď to neuděláte? Jako je to hrozně lákavé, jako já jim to nevyčítám, já to prostě jenom konstatuji, že tenhle ten fakt může nás znovu posunout do toho většího konfliktu, před kým teda varuju celkem dost dlouho. Moc optimisticky nekončíme. Já to neumím. Jsem rád, že jste tady byl. Děkuji za pozvání. Doufám, že přijdete dřív jak za rok zase. Záleží na vás. Přátelé, naším hostem byl generál ve výslužbě, bezpečnostní expert a skvělý bubeník Anton Šándor. Děkuji.